give them prayer hands. Say what's up, America? Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my Takže 3, 2, 1 teď. Máš to? No, natáčíš? Jakože ukáže s ním tým. To je jaký nebyl. Ukáže jaký nebyl tým. Click the button to get started. Ne. Dej to přes to Agar intro. Ne. Počkej. Měl jsi moc. Podáme si je. On taky. Taky nejhel. Dobrý. Co děláš? Popni ho. Viděl jsi to jaký nej? To čo, jo. Ne! Dobré. Dej mi Max. To nedám. Ale ne jeho. Dobře. Ty jsi mi to odpálil, já to naviděla, ty jsi to odpálil, že jo? Asi jo, tak si dá. No děkuju. Já za to nemůžu. Dej mi Max. No nedávej. Tam je tam tady, víš. Jsem chtěl si, že on je. Hele, Kili, já to tady nafidím a ty tam musíš jít. Kolik ti to přidá, víš tam. Oh. Ještě jednou. Teď. No. Ještě je stáhlý. Pojď, Max. Click the button to get Tak started. jdu za chvilku. Max, pojď. Je, fajn. No? S tebou? Kdy stačí ti to? Okej, jo, dobré. Tak nebudem natáčet. Já nechci, aby jsme natáčeli. Teďka stejně už si tady nabil. Vypni to. Vypnul jsi to? Musíme, trik, mě to jedno, zkusíme to na mě. Ne, please. Dostal jsem 2 levy. Já taky 2. Mám 107. Jako ne 2, skoro 2, ale jako. R2. Tak čau. Kolik musíš dát XPček, Maty? Na 100? Já teďka mám 11. Kolik? Já tak 10 tisíc. Tak pohod. A to je to takový malý, nevím proč. A on docela taky vole. Tak když je to Antares Pro, to máme klepky. Slyšel jsem, že někde pro, když není, ale to už je tak. To je taky po té společnosti Agarie. Asi. Já za chvilku mám level 52, pak si dám bíra, změním bíra.
Myslím se na 260. No to je. No tu kočku. Já si pak dám teda Krakena, nebo T-Rexe, já mám rád T-Rexe. Já mám rád Raptora, já se těším na 90. Já si ho dám, já jsem 100. Hele, tu asi dneska nedám. Hele, tu asi dneska nedám, že level 90. Když mám... Ne. No, 80 má. Až to 8 ráno taky, jo. No to ne, to jako... No, trošku. Jako třeba do 10. No, tak jako tady to je docela rychlý, že jo, kdybychom měli první a světové bychom až něco. Třeba tím nevím. Tak by se ještě asi levil. Ono to zpět nedostanu, až budeš. Aha. A dáš mi taky? Já jsem, nevím kde, já půjdu doprava nahoru. Doprava nahoru? Ne. No, Jsem levý stěny, na to mám prostě. Budu tam. Viděl jsi to já ho slyším. Jsou azlum. Já, už budu šlápu, jump. Taky doleva. Tak leva nahoře. My budeme spolu možná. Jo, ale pojedu hodně dlouho tam, já? Nebo ne, že dlouho ne. Třeba dlouho. Bacha na Agar Pro 233. A taky. No, když si spojím, tak jo. Čau. Tak je modrý Agar. Čau. Je za ním. Mám reklamu. Já jsem to říkal, ještě mě sežere. Možná to fakt nemám, hej, já asi nebudu dneska dát. Jo. Tak, ty vole, já mu tady dám skóre, on to zpětně a sežere mě. A ještě... No a co, ale to neznamená zadusit mě? No. Ještě... To neumřem, jo? Nebudu. Tady. No čau. Já si myslel, že si ten mít 300 peněženka. Jsem. Pop. Víš virusu. Chci popat. Okay. Ty máš lák? Hej, my umřem a já jdu, oka? Hej, já ti dám ekiny a budem týmovat s tím s Rexem. Stačí? A ty budeš muset nebo chceš? Jo, pak jo. Ohoho, nubák. No dobré. Dá mi to. Jde. Aby se pak do mě narval třeba. Jsou megaboty.
já myslím, jako, že jich je tady hodně.